Čau lidi, my jsme Airsoft Brothers a tohle je informačka a ukázka mých zbraní. Nejdřív začneme ukázkou mých zbraní a v příštím díle ukázce zbraní bude tady Toman. Čau. A začneme s první zbraní, což je Colt 1911, kdyby si měl Tak, je to Airsoftová replika Colta 1911 z druhé světové, stará verze. Zásobník, Ježiši Kriste. Manuál, normálně se nabije a prostě normálně to má klasické nabíjení. Dobrý je, že když si s tím chcete napájet kámoše, že tam dáte kuličku a uděláte tohleto. Počkejte, to musím odjistit. Že on nejdřív, než se to nabije, tak se docvakne kohout. To můžete udělat i rukou. Tam jsem hezký. No, to je hezký, tak můžete napájet kamaráda, viď? Tak. A pojistku to má klasickou tady. Zajištěno. Prdele. Zajištěno. Zajištěno. Tak. Ukážeme asi další zbraní. Jo, tak to tak mi podej. A další je Magnum M29 revolver. Šestiranný, používá tyto patrony. Je to... Vždycky jsou do toho doporučovaný 0,12. A už má porvaný mířidla, že mě občas spadla na zem. Ale to nikomu neříkejte, prosím. A to jenom. A nabíjení to má jako klasický revolver a taky manuálka. Tak. Zásobník se vytahuje, což je tady ten buben, se dá dopředu a vycvakne. Prčic. A pojistka je tady tam. Takže to nemůžete nabít. Jednou se mi stalo, že to jsem se ještě pořádně neprošteloval, že jsem nabil, namířil jsem na kámoše. Ukázal jsem, že tam na pojistku, ale vystřelí to, protože to neplatí na spoušť. Je to od UHCčka, to jsem zapomněl, tady to je od... Ten Colt je od ASGčka, tady to je od UHCčka. A teď přijdeme k velkým zbraním. Dáme první asi moje elektrické AKčko, který jsem si koupil od kámoše. Stálo mě litr bez baterky, že baterka je v prdeli. Má totočný zásobník na 600 rán. Zde je seřízení hopapu. A tady máte mezi jednotlivkama a dávkama. A zajištěno. No. A baterka se umístuje... Ježiši. Sem do paždy. Úplně easy. Je to od Cybergunu, tahle zbraň. Je to pojmenování M29, tak ne, u M29, ale je to klasický AK-47. A poslední z mých zbraní je to moje největší kráska a můj milášek. Je to SSG 69 P2. Všichni asi slyšeli to číslo. 69. Ne? Od ASGčka je to velice spolehlivá zbraň. Zde seřízení hopapu, zásobník až 22, dostřela takových přes 50 metrů. Přes stříkání jsme si to jako udělali sami. Příště uvidíte Tomahawk P30, která je takhle stejně. Pokud byste chtěli tutoriál, tak
bych vám to mohl ukázat, že bych si přebarvil, zkusil trošku přebarvit nějak to AKčko, ale to moc neplánuju, kdybyste chtěli tutoriál. A kde koupil tady tu zbraň, tak budete mít do... Všechny asi ne, ale... Ale nějaký třeba revolver, sniperku a AKčko asi ne. AKčko vím, kde se dá sehnat, AKčko vím, kde se sehnává, tak já na to hodím do popisku videa. A tohle kouta vlastně, jak jsem ho koupil od ASGčka, tak to bylo v nějakém obchodě, teď nevím, jak se jmenuje, ale je to od ASGčka, jediný, co to nemá, tak to nemá to bronzovou hlaven, protože jsem ji spotřeboval do jedné zbraně, která mi teď už nefunguje, takže to má pak vrátím. A ještě něco k tady tomu jsem chtěl říct, jo, tady to máte zajištěno a odjištěno. Nabij si to jako klasický revolver, revolver, sniper, nabít, vystřelit. Zaměřovač to má, myslím, že dvojnásobné zvětšení, pro začátečníky stále 200. Jinak je to fakt spolehlivá zbraň, teď už ji budu mít druhým rokem a pak luxus. Doporučuji, dokud na stránkách, prostě na té zbraně tam píšou, že zbraň vydrží takových 7000 výstřelů a ušel jsem se, možná jsem měl už koupil si po 5000 kuličkách a skoro všechno vystřílíme na sniperce, takže už to bude takových těch 10 000, možná přes už těch 5000 to bude. A furt drží, je spolehlivá a prostě jsem za ní rád. A určitě se můžete těšit na příští video, hlavně bude unboxing na moji novou zbraň, kterou vlastně si teď budu objednávat v sobotu, no a v úterý to natočíme, ten unboxing. A rovnou vám ukážu všechny moje zbraně. Jo, a dalším díl ještě a pak ukážeme naši airsoft výbavu jako oblečení a tady to nože a třeba tak nějakou tu techniku, co nosíme. A teď přejdeme k informačce. Tak, co jsme chtěli říct, proč nevyšli tak dlouho videa, protože jsme neměli čas, já jsem byl na dovolání na táboře. Já taky. Tenhle měsíc byl celý nějaký prázdný, úplně prdeli, takhle to řeknu, normálně klasicky prdeli. A teď už je nový měsíc, takže teď už máme čas, já nikam neplánuji jet a můžete se těšit, až budou vycházet další videa a snažíme se furt vyřešit to, aby jsme mohli i natáčet naše airsoftové hry a už máme docela trošku vymyšlený třetí část. Třetí díl nevyhnutelných střel, už skoro máme vymyšlený, jen si najdeme na to místo a už můžeme skoro začít natáčet, ale ještě chci pak počkat, protože čekám, až si můžu koupit moji kameru, která by natáčela HDčku a mohl by obraz vypadat líp a zvuk taky. Tak, já si myslím, že toto bylo úplně všechno z toho videa. A pokud chcete odebírat náš kanál a těšit se na další videa a další seriály, máme vymyšlený i různý ty s airsoftem a dokonce další seriál vymýšlíme než nevyhnutelné střely, nějaký parodie i natočíme třeba na hry jako Call of Duty, Black Ops a GTAčko třeba, no ale to je řek, to má a myslím, že tohle už je úplně všechno, takže pokud chcete náš kanál odebírat, tak dejte odběr, pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud ne, můžete jít do hajzlu, můžete dát dislike, je to vaše svobodná volba, my vám to nebráníme, napište nám určitě svůj názor do komentářů, mějte se krásně a čau!